tam náš Leošek, který ukázal, co v něm je. Další účinkující, který přišel na řadu, taky trénovali. Trénovali poctivě a musím říct, že je tam jedna anomálie. Trénovali tam dokonce manželský pár a slyšel jsem, že tam hodně střípalo. Nicméně, dopadlo to podle mě dobře a teď se vám představí Bonnie M. jako Rasputin. Pojďme! Já jsem si to myslel, ale myslíš si, že bys to dal?
že bys to dal ze stavu, máš super, super, super takový obecenstvo, máš super prostě kapelu, ale dal bys to bez ničeho jiného? Já vím. Celé bylo podívej, má rozpoň